ty. Jak dodělejte, tak... Ježmarja, já jsem už unavená, jo. A když jste třeba 4... Tak, já jsem už unavená normálně, já jsem blbě snídala, já jsem... Jo, jasně. Chápu. Může si jenom namočit, jo, ty tam potřebuješ čistou vodu, ne? Díky, Oxy, tak za pomoc. No nebuď drzá, Terezo, vaše... Cože? Já nejsem drzá, ty děkuju za to, že jsi nám pomohla. No ne, říkáš to sarkasticky. Neřekla jsem to teďka náhodou vůbec sarkasticky. A jestli Mně jo, se tak... to zdálo sarkasticky. No, tak si tak zdálo, ale v tom, až to bude sarkastické, jak to poznáš. Šreku, já to asi dělat nebudu, já jsem ještě nesnídal, ale to se nechci. No nedělejte ze mě srandu, jako zkus vážit jako 45 a... Tak no a to je ono, Oxy, co tě říkám už asi 2 týdny, že máš víc jíst. Hele, kdyby tady ještě bylo co jíst. Kadeří si ti přijde fajn, jak teď nejde, já jsem teďka dělala médií hodinu a mi se nechce, já jsem trhala. Já dělám v Pánským proto. Aha, že to je rychlovka, co? No. Takže když přijde frajer strvalo, tak ho vyhodíš, že to neděláme tady. A nebo nechám kolegyni, že? Tak to si vyděláš hodně peněz, mám pocit, že? Máš hodně starých zákazníků. A udělal to špatně tu práci, nebo? No právě, že protože já nemám síly, já si potřebuji sednout, odpočinout a pak zase začít, no. No, to, že ale ne, aby si mi tady posměvala celá prostě družstva. já nevěřím, že 22letá holka utře skříněk a je unavená. Já jsem A neutřela jestli tak je, tak se zamyslela svým zdravotním stavem. A proč to, já neutřela jenom 6 skřínek, já říkám, utírala jsem to půl hodiny a zametala jsem, utírala jsem židle, utírala jsem prach na tom a jako neříkám, že jenom toto. To bych chtěl mít doma a mít velký barák, ledničku, že jo. Oxy, se nedělám srandu teďka. Už třeba z ledničku jsi hodná, ale pojď se podívat. No a to taky musím předělat. No to ani tak tady, jak tady toto. No tak dělejte všechno to ti ukazoval Filip, tady to třeba. Já tam nebudu uvnitř utírat, protože mi je zima z toho. Tak to už. On si to už je na mě moc. A já se chytám, že když holky venku kouří a nic nedělají, jako? Ale to není o tom, že teďka kouří, prostě teďka byly nějaký úkoly a ty jsi no, chtěla, tak ty jsi ležela v posteli, já jsem ti dal řekni mi, úkol. kdo teďka uklízí, jako? Jenom ty, Nikdo, Šrek a že- Ale oni Teďka třeba hotové ráno teďka. umývali záchod, když jsi spala a tak podobně, to je jedno s druhým, chápeš? Takže udělal něco, ty jsi dostala ten úkol, jak jsi chtěla, protože sama si ho nevezmeš, tak jsem ti ho dal a Tereza ti řekla, že to není dobře oddělaná práce a ty potom na to řekneš, že jsi unavená, že No tak špatně jsem unavená, snídala. tak si sednu, odpočinu a zase to dodělám, že? Jasně, ale zase dívej, teď bys třeba odpočívala doteď a ty to chtěla dělat a já zrovna bych to chtěla zase, rozumíš, to je jedno s Oxy, druhým. by si sednul, počkej, ti nebolí pusa, už to nech, jo? Terezo, přestaň být takhle sarkastická. A já se můžu být jaká co? A obdivuji tě za to, že umíš cizí slova. Bylo hezký tady to teda, no. Tady to není o tom, Já že máš teď celý sebe. den jak v kolbenci prostě dřív jak otrok. Tady jde o půl hodiny, hodinu práce. Netvrdí, A tak jsem že- pracovala, ne? Ano. No tak a co? No a co, Oč ale jde, jako? netvrdí, že po půl hodiny práce prostě si sedneš na 2 hoďky a jsi unavená. Ne na 2 hoďky, na Kdyby to bylo, já stačí 5 nevím, v minut. 8 večer ještě to pochopím, ale ne dopoledne, rozumíš? Po snídani, když jsi vyspaná. Ale já jsem se chtěla najíst, na mě se křivě dívali, tak jsem to odložila, no jasně. Ale já jsem taky třeba nebo snídal jsem vlastně, ale to je jedno jako, jo. Ty jako Tady nechápu, nejde proč vlastně- jako na mě vyždíte, že jsem líná, jako. Když jsem unavená, to neznamená, že jsem líná. Ale to dost, jsou tady tyto 2 vlastnosti dosti propojeny blízko sobě. A nikdo neřekl, že jsi líná. Všichni říkají, že jsem líná. Kdybys tu práci udělala tak, jak jsi měla. Ježmarja, tak jsem neudělala jenom tady toto, protože už jsem nemohla, ne? Dobrý, v pořádku. Dobrý. Já už nevím, co vlastně na to ti mám říct, no tak. Já myslím, že už stačilo. Že už si můžu jít odpočinout. No jsem ráda, že si můžu konečně jako s dobrým svědomím sednout, že? Víš si s dobrým svědomím hajnou. Buď ráda, Ale nekoukej nikdo na to, nevyčítal. jak Filip pracuje